Tady na zárek bazárek lidi, je tu čelý medvídek a dnes u mě od 2. hodina ráno. Dneska jsme na S1 ráno a zvedneme se tu hlídku a jdem se podívat na cechovní souboj, který kubahám tady teďka je. A který dáme další, a nevadí. Jsme vyhráli. Se kouknu krát rychle do zbroje, kdy mi to projedu. Čaráček. Se koupím do arinky. Na sebe. Zkusím tady to podzemí. Do buzeranta. Nic. A jdem sem. Do WC. Hodíme tam tyto bodky a vidíte, máme 500 aurů. Takže já se zavřu oči. 3, 2, 1. Epic naštěstí. Ale aspoň, že mi padl epic. Ty vole, nice. Tak tady to můžu dát na nějakýho pomocníka ve věžičce. Varvarský ne, to taky ne. Kuníku. Tak to jsem rád a síla. No nic, já bych se pro tento díl sám rozloučila a vrátím zdarec.